Okay, uděláme to následovně, jo. Jdem pomaloučku dopředu, více za stromy, pak opatrně. Ujdem nějaký 50 až 100 metrů, pak uděláme zase, počkáme na jedničku, která eliminuje nějaký kontakty, které jsou momentálně asi 220 od naší pozice. Jakmile eliminuje jednička, tak se budeme přesouvat dál podle té cesty na první barák, který je zaznačený na mapě, kolečkem modrým. A pak dál se potáhneme až na ten výpůj 2. Takže momentálně jdem dopředu, jo, zhruba tak 50 až 100 metrů, pomalu, jo, strčený. Jo, za stromy, no. Budeme jako furt se udržet u TV na levý straně, s tím se mi napraví, ale za ty stromy. Rozumím, bílá do stromu, jo, jdeme. Jo. Vlest na ně, nahoru, tak podobně. Jo, to akorát, jo, šerdy. Dobrý, až uvidíš dolů, tak to zasekni. OK. Všichni. Máš chvíli na nějaký kontakt, které tu budou, jo, širby? Yes, tak. Nebo aspoň nebudou. Budou vidět tady pod náma, ale nevím žádný kontakt. Dobrý. Máme asi za stranou, máme to kontakty. Roger, oni se vedou starat jednička, jo? Royce, když tak, když se podíváš na mapu, je tam zaznačím kolečkem ta modrá budova, jo, tak to pomalu směřujte na ní. My teď přejdeme z pravý strany silnice k vám a půjdeme tam taky, jo. Ty dva kontakty na křižovatce bude eliminovat jednička, příjem. Rozumím, budovu máme výhled, maličko vyrážíme. Jdem za váma. Kauši, plazením směrem na tu budovu, jo, to je směr 210. Uděláme rojnici, jo. Bílá vlevo, my vpravo, černá. Ne. Teď běžíme na budovu, jo, teď, pojďte. Rodnice stále. A, já moc nepoběžím teda, ale ká. Ty vole. Kontakty do vesnice. Bioši, jako zvedu, jo. Prvo se bude, prvo. Až to nejde. To na budově je Charlie. Jo, jdeme za váma. Vidím tam nějakou techniku, nevím, jestli je v pohybu nebo ne. Rozumím. Ale tam techniku, jo? Hele, BTR-ko. Good. Můžete zakreslit do mapy BTR-ko? Všichni
co? Mám nějaký vizuál na tu vesnici, že tam bude perkáči, protože to jsem bude. Fajn bílá půjde prohledat tady tu budovu, který stojíme dovnitř, jo, pokud to půjde. Ok. Tak. Jistě, bude tak, on jistě. To rozumím konec. Rojci? Jo. Yep. Si budem představit, vem to tady, jak jsou ty dva stromy. Takhle, mezi ně, jo. A jo. Tak tam někde zalehnem, uvidíme, jak to bude. Dělám z toho baterka. Máme kruň. Budete první na ty stromy, ještě ne, jo. Ale budete jo, první jo. Na ty stromy, zakempíte to a my vás potřebujeme tomu na barák. Takhle. Mhm. Vy máte trupu, že? Jo, bro, to má. Tak to mě nechlastej už, ty vole. Se musí nějak zahřát. To je teplej do ospoň. Ale nemám ty rukavice. Jo, to je na týhle uniformě nejlepší. No, to by bylo docela utrpení, vej ve sněhu, vole, a mít tady zbraně bez rukavice. Že by tam upadávali prsty, vole. No, nemůže to být dokonalý. Ičku, je to tak kapřím. Tak ty kopce v ně nerozbil jenom brejle. No, aktuálně to vypadá, že spíš ne, protože ta hlaven vypadá, že je skrytá za brák. Vyko rozumí a vráží konec. Kejruj si tak nem, jak jsem říkal, že to na to stromy. Tak mi tam zavolá přes vysílačku, mi pak řekni, jak to tam vypadá, jestli si myslíš, že může mít dál, nebo to BTR by nás mohlo sejmout, jo? Takže. Tak jo, Delta 160, rojnice, jo. Vylazte ven. Projeme mezi ty dva stromy. Něco jako předtím, to polezeme. Ups, nějaký lagy. Před tebou. Věřím, že jsem. Hoši, jo, skrytě, skrytě, jo. To kontakty přede mnou. Ve vesnici. Rozumím. Počkej, kouknu se. Jo. Přesil a... Vámhle. Pocha pohybuje, ne? Rozumím, nestřílet. Je tam za těma kramkama. Já jsem psychal, vypadá to docela na píču, několik kontaktů vidí přímo na nás, jo, takže asi bych to teďka nedoporučoval, může začít nějaká střela. Rozumím, jdem to vytáhnout na levo od vás a zkusím vás pokryt zase. Wow. Tě můžeme opětovat. Potvrdu, zvaná na plavbu. Baka zprava, zprava, tady. Tam někde, já nevidím. Rozumím. Prof, vidíš tam zprava? Nevidím, tam nic. Dobře, pozor, možná tě tam někdo běží, jo, přímo k tobě. Dobře. Proč si, jestli můžeš zasmoknout tu 12 hodinu, jo, ten jich. Proufadle. To postání. Dělal tím do hlavy. Hmm.
stabilizovaný. Pojďte do tady ty díry někdo smoke, jo? Já jsem to netrefil úplně. Jsem nás, už mám jenom jeden. OK, Royce, jsme na baráku, jo? Dotáhněte nás. Proč jdeme na vás? Tak jo, jdeme. Double. Přímo na ty. Přímo na barák. Jako to byl? Hoši, když je někdo tady Vexonovi záda, jo. Medika, máte? Já bych na fanu, když to. Stáhni ho. Já to jsem na levou, jo, stranu baráku, Silver, jo, nepojď tam. Chceš morfin, ty kvěle? Jo, šerbu, nějaký postavení. Silver, jo. Ten morfin. Pojď si tady krej buddy, jo. Tak to tam. Šerbu zleva, tady je to potám. Půjdem zleva, no. Ale veď jsem, ty jsi medic, že? Já si to telefon taky dostal, jestli pojde to. U mě dobrý, ale si máš navíc, tak adrenalin. Takže ho k sobě do inventáře nebo do sebe? Rovnou mi ho dej. Stává. Já to bych šerby. Šerby. No, tak no. Říkám adrenalin, ne morfin. Počkej, ještě tady jsou nějaký exchange vlastně. To je ten žlutej. Pacha, řekl bych, že jeden člověk napravo od cesty je první barák. Mě chceš zabít? Já to má stromu. Já nevidím právě. Tam se mi hlou něco. A je to tam. Dobrý. Co to ví? Tak jděte, Delta. Delta. Další barák, jo? Hrát out. Hrát. Další barák, jak to půjde? Když tak, ať jde silve první, od tím kulometem to není super. Tak. Bacha za roh. Prvo je. Pojď mu smoke, je úplně mrtvej. Je, není. Auto, NML. Good. Stáhni ho. Psycho máme jednoho dole. Jo jo. Ten kdo ho zabil, toho jste zabil. Jo, je mrtvej před náma. Medi, koukni na ně, jestli je fakt mrtvej. Koukni. Už asi jasnej, co? Tak, ten je mrtvej.
jako když tak oberte, jestli někdo něco v rychlosti jenom, jo, hodně rychle. Jo, vezmi si zásobní tyšek. Jasný pro cyklo, jdeme na to. Profon potřebuje změnit. No, jde nic. Si vezmu smoke. Na další barák, jo? Jo. Do psychem. Jdu. Ještě tak udržuji odstup, jo, všechno. Pořád levo šerby, jo, pořád levo. Už tam je jednička se stará o tu cestu. Mamo. Chvíl myslel, že to není kus toho BTR-ku, ale on to byl v kontakty. Opakuj. Ale, no ať tam jedničku, já zkus na tu jedničku na malé. Mosku tak slovně, jo. Charlie musel psycho, že to přebírám. OK. Jedničku na koukoliv prvního družstva, zprava. Mimochodem, jednička je asi komplet mrtvá, vidíte sami. Aha, krásně. Charlie postupuje dál do vesnice, jedničku, za váma. Taky myslím, že ne. Jak to zjistíme? Hoši jo, furt vlevo jo, nestarajte se, já se o to postanám z toho furt. Jdeme dál. Půjdem zaraz, nemám hledané. Jo. Tam je plot, tam nenakukuj. A si nemyslím, že je úplně dole. Když tak tím mrdně té rakety tomu. Tady je plot, no tak. Ještě si nejsi jistý. Jednička tvrdila, že je dole, střílet taky nebylo slyšet. Tak, rozumím. Teď si probral BTR-ku. Jo. To je tichý, no, ani nemá nastartováno nic. Ježišmarja.
tě? Jste měli pár metrů napravo na přejezdu. Aha, jo. No, přímě hezky jsi nakoupil. No. Jdu tak do toho pokrytě. Je bůh zvuku opravovat. Tak jsem o něco vrejně, kdybych to potřeboval. Kámo, medic toho má, ty vole. Já se tady mohu ušetřovat dvě hodiny. Tady, s tebou, jenom tady na kouto. Tak. Port z východu. Přesně proto nedělám. Prosi? No. Prosím tě. Pokračujte dle plánu, zajistíte tu východní část toho Kamiševa, jak si to naplánuji. My se jdem podívat po té jedničce, možná nepřežijem. Nepřežili nikdo, píše psycho. Aha. Ale tečí, teďka se udělal. Jo, hey, já vím, ale. Ale. Se jdem mrknout, jo. To tak, že? Tak jsem nemá ještě adrenalin. Jo. Delta, Charlie respektive, kdo si to tam vezme? Pana tu tady má. Tak jsme. Ne, kdo si to vezme nejdřív, ty Charlie. Já už tam mám. Jo? Fajn, hele, zajistíme. Zajistíme tady podle těch stromů, co jsou na 120. Budeme a zajistíme tam ty budovy. To je první vás tak pokrém. Šel by se najít do pozice na konci toho. Toho tak, pojďte pečátky. Jo, jdu. To máš těch tý, pane. Další BTR-ko. Nee. V jakým tam stavu? Tudy ne. Myslím, že otáčelo větám. Rozumím. Z druhé strany, jo? Profo, připrav si to. Ještě. Jo, to na plot. To je asi naši. Už se někdo smál tím sněhem. Jo. Mám takový nápad, co když je to BTR-ko otevřím tam město? Někdo rusky? Není vidět tam na to BTR-ko náhodou? To je krásné. Tady můžeme třeba BTR-ko. Dobrý. Profo? Ty za fanou. Tak tady zůstane. To 40. Stačí na ten tře, tady už ho vidíš. A bacha na tu zeď. Jako furt záda, tam nekončí. Máš to čistý. Ale musíš stát daleko jenom. Tak blast. To nezní úplně pozitivně. Nechceš si vzít to RPGčko tady vedle sebe. Jo. Profo, vezme si tady toho RPGčko před tebou nebo kdokoliv a zastřel to. Jasně. Je furt stejně neaktivní jak předtím, jenom zapli motor. Jo, radši vypli. Blast čistý. Macha.
To hří se mu z motoru. To je z východu. Co to BTR-ko? Hůří se mu z motoru, běží na otáči, nevím. Doplňujem si munici. Je to BTR-ko nějaký divný, jo? Dostal dvě rány, takže si pokládáme, že je to... Pojďte se mnou, kam to je blbost, kam není vidět. Ne, ne, tady jenom. Tady můžeme zástavbou. Jasný, ale vezmi to normálně přes tu zástavbu přímo na jih, potom na ten východ, jo. Jdem za váma. Tak jo, běžte, běžte čáru. Přes cestu. Jdeme. Tam asi neprojdeš. Tak kdyby ze západu bych řekl. Ale za tím barákem možná. Pana na ten východ, jo? Západ za tím barákem. Jo, jo. Asi na tom nádraží. Tak kdyby tam něco hlas. Já to slyším teda víc hlavou ještě. Nevím, tam někde pod tím směrem. Delta na tu budku malinko to na 40, jo? Tak. Zapři si tady někde, když to vyjdeš. Ale jestli máš do těch podvěsů HDP? Jenom ten high explosive. Šerby. Kurva, fix, co jsem to otevřel. Na 60, jo? Těm dřevům. Hroj si, máš tam nějaký volání na tebe. Rozumím. S Charlie. Malfa, no? A co šlo? No, přes ulici, přístavu pasovící, to je jasný, když tak dál na východ, tak potom to vezmeme. Když to vyčistíme tu část, tak potom to... Takže turma bych to přestalo se asi, jo.
spadne. Trochu doplň si, jestli máš RPGčko, aspoň jedno, jenom jedno si nechaj, jo, ať. To mám nabitý jedno. Jo, to stačí. Na tom východ bych řekl, že ještě bude aktivní bodec, jo. Ale fakt jim se tam někdo bude, ne? To jsme jsem dali a střílel tam. Tak my půjdeme na tu, budu na tom severovýchodě, jo, ano. Pokračujte dál až na konec té ulice a pak zpátky. Slyšel jsi, ano, jo? Dále východ, my se vezmeme tam tu dřevěnou budku na severovýchodě. Ještě double, 10, to. Na okna už je volné. To je tak pro fol, běhni to z druhé strany okolo. Jasně. Na pravou stranu té cesty a půjdeme dál po tom dřevěné platě. Dobrý. Až je před náma. Proč? Jdeme, jdeme. Charlie na konci vesnice. Ano. Roger, tak. Tak to fanu. Přeběhni na druhou stranu a půjdeme podle té pláže. Půjdeme až do přístavu. Šerby, pokraješ cestu, běž. Jo, přibíjejte, půjdeme pokrajem to. Good. Dejte nám to, my přebíjáme. Tak pojďte na šerbu. Double na druhou stranu. A kdo je teď tady obrázek? Jo, pane, tohle je zahodný, tak postupuj na ten přístav. Jo, kanaličky zpráva. Dvojka se nachází na východní část. Dvojka se nachází na východní části vesnice, budeme postupovat po tom pobřeží až rovnou na tu, na ten přístav, jo? To znamená ty budovy dole, kolem koloty 6. Good, jdeme na to. Tak fajn. Víš, kudy šli? Koukáš? Jsou tady zlova. Začem. Něco? Ne. Abych tak kurma zajímal. Tak. Ano, zkontrolujeme si ten náklad, jak. Co v tom je? Tak, profu. Jo, kao. Zásobníky. HQ, jsme tady u nějakého zásobovacího nákladu.
Frozen kit. Zvím, protože zajistit přístav na to. Fajn, jak se šerdy, tak postupujeme ten přístav, musíš to udělat. Počistý. Dobrý, tak jdem dál. Naši už jsou na západ od nás. Jo. Delta v hangáru, prázdný ruský vozidla. Joši, pojď tady sem. Jofano, hele, Ale je to jedno. Já vám si to konečně slyším. Ano? Běžte a pomocte na západě tomu HQ a co zbylo z jedničky, jestli tam něco zbylo. Mají tam nějaký kontakt, jak se když tak spojí, jestli nemáš volku, tak já ti dám. A... Tak jo, tak tam mi běžte pomoct mezi tím. Se převezeme ten náklad, jak se to na všechno pokupy. Zničíme to.